říkám, nejdůležitější, jak vypadá, spíš jak se v něm bude hrát. Jak se těšíte na ten výroční zápas s Libercem? Tak těžký zápas, no, my budeme potřebovat body v každém zápase, takže říkám, já to nevidím nějak speciálně úplně, že by jsme hráli v retrodresech nebo ne, ale pro nás to bude další důležitý zápas. No, líbí se mi hrozně, tak hodně se mi pomohlo, líbili všechny, ale tady ten je pěkný, hezký. Ožily vzpomínky na to, když jste v něm nastupoval? Ale ožily vzpomínky, to víte, že jo, proč by ne, no tak za ty roky, člověk běží 80 let, tak v těch dresů, co měl na sobě, ale tady ten se mi docela líbí, je pěkný, tak. Je to velice pěkný. V tomhletom prostředí akorát mě jímá nostalgie, protože jsem to 30 let dělal. A to, co tady vidím teďkon, bez výroby, tak to je teda opravdu smutný. A jak se vám líbí retrodres? Retrodres je to pěkný, ještě jsem to neviděl jako zblízka, ale také, co jsem nahlí, tak jo, dobrý.